Hej, hej, s váma Rainbow Dash. A já vás vítám u dalšího videa a jsem tady společně s Frodem. Čau, čau. Dneska si opět dáme nějakou speciální cenu v Minecraftu. Každopádně se podívejte na tady tu mapku, snad ji poznáte a jdeme na to. Jo, jdeme na to. Dneska budeme stavět Skinder vajíček, Frodo, jen si představ, jo. Skinder vajíček v Minecraftu. A pojďme se na to podívat. Wow. Tak, prostě Kinder vajíčka, jo? Oh. Mhm. Tak hele, jo? Tak Kinder Surprise, znáš takovej? No já si pamatuju, vždycky když jsem byl malej, tak jsem vždycky pak z toho dostal hračku, ne? Víš, jak tam máš. Jo, tak já jsem vždycky prosil, mě mami, kup mi Kinder vajíčko, chci nějakou hračku. Ale popravdě, já chci přiznat jednu věc, že jsem to chtěl jenom kvůli tím hračkám. Mně dokonce ani ta čokoláda samotná moc nechutnala, tak jsem vždycky jenom z toho chtěl nějakou hračku. Jo. A jsem ještě docela rád, že dneska takhle stavíme spolu. Protože vždycky jsme měli nějaký takový ten battle a museli jsme soutěžit. Dneska to není soutěž, dneska opravdu je to taková spolupráce. Prostě a tady máme Kinder Surprise. Tak a já jsem si uvědomil jednu věc, že tady nemáme žádný dveře a ani žádný skla. Abrakadabra, hasta vista. Kamo, no tam pak je jako písa, kamo. Počkej, Frodo, ty stáváš, dobrý. Každopádně lidi můžete napsat do komentářů, jestli si ještě dáváte Kinder vajíčka, nebo Frodo jak často si dáváte Kinder vajíčka, napište jak často, no? Číslem, jakože dvakrát do týdne, každý den, třikrát, nebo... jo. Tak. Stačí napsat pouze číslo a my se podíváme jak často dáváte Kinder vajíčka a přijdeme ukrast. Přijdeme ukrast Kinder vajíčko. No, to bude takový surprise, že jo, to bude... Surprise, motherfucker! Surprise? Yep. Frodo, a ty jsi taky surprise, ne? No já jsem surprise. Surprise, jo? Aha. Uh-huh. Prostě odkud ti tady ta mapa, nepřijde ti nějak podobná? Tady ta mapa? Mhm. Uh-huh. To je nějaká hradba, ne? Počkej, já nevím, to je nějaká hradba. Ale počkejte lidi, já vám to zkusím nějak ukázat. Hele lidi, a můžete tak ještě napsat do komentu, jestli poznáte, odkud je tady ta mapa, jestli z nějakého pořadu nebo tak. A za chviličku já vám to řeknu, jestli schválně už to, jakože si dokážete představit, odkud vlastně tady ta mapka je. Já myslím, že to hlavně poznají holky. Jop. No což, tak snad jste nějak tipnuli a chci vám říct, že je to mapa z MLP. Jo, vlastně MLP. Aha, My Little Pony, to je přesně tady ten hrad. My Little Pony. Hele, víš co, Frodo, já bych dneska chtěl udělat takovou hezčí střechu a myslím, že by to nebyl vůbec žádný, jakože, problém, že by to nebyl vůbec špatný nápad takhle. OK. Uděláme nějakou hezčí střechu. Jo? Aha, tak jo. Vidíš, tak že tady máme dokonce i Kinder schody. A jo, vlastně Kinder schody, no. Mhm, a z toho můžeme udělat takovou hezkou střechu. A jinak Frodo, jako jestli sem přijde nějaký zvláštní pony tsunami, což vlastně na tyhle mapy je dost možný, tak... Pony tsunami, cože? Jak silně se bojíš poníku? Od jedný tak do deseti. 9, kámo, to je celkem dost. Takže celkem se bojíš poníku, jo? Jop. A jakýho poníka se bojíš nejvíc, jako jestli Rainbow Dash nebo nějaký ty další? Rainbow Dash, kámo. Jo? Aha. Ty se tak strašně bojíš mě? No, právě tebe, no. Ale jelikož dneska máme takový tematický tsunami, tak jsem si hodil skin Rainbow Dash a snad se vám to líbí, mně se to líbí až moc a klidně bych to nechal i na pár videí, nevím jestli se ten skin líbí vám, takže třeba můžete taky napsat, co si kámo, o tom myslíte. Čuč. Kdo je tady na obrázku? Počkej, teď to vlastně ještě stará verze mýho skinu. To jo, je Roomin asi... No jo, to je starý to logo je... mého... No. Jak dlouho staré? To je starý logo, to jsem měl dřív na kanále tohleto. Aha. Já myslím, že je to zrovna moje druhý logo. Jo. A tak vlastně ten barák už tady z těch Kinder vajíček stavíme celkem dobře. Akorát Frodo nám tady chybí dvě věci. První věc to je druhý patro. A třetí věc to je ta střecha, takže snad pojď to trošičku maknout, ne? Jo, tak jo. Jo, už vidím, že to Frodo staví, že už tu střechu děláš, akorát taková rada, že zkusíme udělat tu střechu. Hele, jak bych to teda nějak hezky postavil, hele, koukej, takhle to uděláme, Frodo, koukej, takhle. A já jo, ti to ukážu. Okay.
Jo. Já udělám, jakože udělám takovou tu přípravu a ty tam jenom vlastně jakože dodáš ty jo. Schody, jo? Aha. Tak snad to vyjde. Když tak tady máš ještě další stánk kinder schodu, ty budeš stavět jakože tu střechu, tak si je vem. A tě máš úplně něco nejvíc. A já ti tady jakož zatím pomůžu s tou střechou a tedy prostě doplňuji schody. Jo. Fajn. To bude asi nejhezčí barák z kinder vajíček na světě. To jo. Tak a budeme doufat, že nám teda nějaký kinder vajíčka zbydou, ať to co nám je úplně všechny ty vajíčka nesebere. Každopádně ještě netuším, za jak dlouho to co nám je přijde, snad to vůbec stihneme postavit. A ještě jsem chtěl prozkoumat tady ten MLP svět, protože na této mapě je tady těch věcí strašně moc, je tady ten úplně nádherný hrad. Potom tam je ještě celá vesnice, prostě celá mapa z MLPčka, jako když někdo sleduje My Little Pony, tak to určitě znám. Spíš tohleto video je víc pro holky než pro kluky, protože ne každý kluk sleduje My Little Pony, já jsem asi výjimka, takže spíš je to takový video pro holky, takže holky, nestejte se a píšte do komentů, co si o tom myslíte. No a samozřejmě nezapomeňte na like a já chci teď úplně zkusit jednu výzvu, Frodo, co ty na to myslíš? Výzvu? Jakou výzvu? Mm-hmm. Výzvu pro fanoušky. Když tohleto video bude mít 10 000 lajků, tak další video bude s webkou. Co vy na to, taková výzva? To je jako kámo celkem dobrý, no. Zase 10 000 lajků to není málo, takže je šance, že to nedaj, ale když to daj, tak vážně další video bude s webkou, takže 10 000 lajků je to na vás. Takže chci říct, že příště by si natočil s webkou video, by jsme natočili, když bude 10 000 lajků. Takže prostě taková výzva pro fanoušky, já nevím, jestli to daj, nebo jestli to vůbec by o tu webku měli zájem. Jinak já mám taky speciální nápad na střechu. Počkej, a ty jsi to udělal nějak jinak, a to je jedno, ne? To už takhle dodělej, to už... Tak jo. To nevadí. tak bude hej, takovej barák, no. Hej, mě už došly kinder vajíčka. Chceš koupit kinder vajíčko, jo? Jo, já chci kinder vajíčko. Ty chceš nějakou hračku. A jakou chceš hračku? Já chci koníka. Hele, náš barák zatím vypadá strašně divný na to, že to stavíme dneska spolu. Dneska to není versus, ale stavíme to spolu, takže to máme stavět jakože úplně asi dvakrát lépe než ve versusu. To ano. A my to stavíme jak nějaký noobové, kteří poprvé zapnuli Minecraft a zkoušejí něco dělat. Zkoušejí něco dělat. A co ještě, Frodo? Chtěl jsi ještě něco říct? Jdíš brzy v kinech. No, jdíš brzy. Hej, já už nám kinder vajíčka, já nevím, co mám dělat prostě. Tak musíš říct, máme kup mi kinder vajíčka. Mám. Mě řekne Frodo, ty jsi úplně velký chlap, pije, proč potřebuješ kinder vajíčka? Ty řekneš, no máme, já chci kinder vajíčko, já chci teď tu hračku. A když jsem byl malý, tak si přiznám, že jsem to vážně dělal, že jsem úplně chtěl ty vajíčka úplně pokaždý. Protože říká, máme kinder hračce. Vajíčko, jo? Mhm. Ty jo. Kinder vajíčka jsou nejlepší, no. Tak. A co vlastně máš rádi, jako... čokoládu nebo třeba marmeládu, jako co ti vůbec chutná, jako takové ze sladkosti? Marmeládu, ne? No, jako nemyslím tím, jako že to tsunami, jako s těma otravnýma slajmama, ale jakože marmeládu jako marmeládu, no. Já nejradši mám rád, kámo, Milku, to je nejlepší čokoláda. Tu krávu, jo? Ano, tu krávu. A ty to jenom kupuješ kvůli hezkýmu obalu, Frodo, že jo? Ne, že vlastně Frodo, jakože po každý na tom obalu vidí tu krávičku, tak jako koupí jenom kvůli tomu obrázku, že jo? Ne, kámo. Myslíš, že koupuju krávičku jenom kvůli obrázku? No. Ty koupíš Milku kvůli tomu, že na tom prostě je krávička, že jo? Jako jinak ti to vůbec nechutná. Ne, že kámo. Že jo, Frodo, přesně takhle to děláš. Ne, kámo, mě chutná mléčná čokoláda Milka. Jak myslíte, on to kupuje kvůli tomu, že mu to chutná, nebo jenom kvůli tomu, že tam na obrázku je krávička? Krávička. Si řekne vždycky, oho, tam je krávička, jdu si to koupit prostě. Ne, mě to fakt chutná, kámo, Milka. Jo? Pravda, já jsem ten barák asi úplně... Máme hezký barák dneska, že? Tady hojíte nějaký blok divně úplně. Kde? Tady úplně, tam se něco buglo. Cibo. No, kámo. A jako jde to vevnitř, to je celkem pěkný. A ta střecha ještě jde. Tak ještě tady na střeše chybí ty bloky. A jinak teda ten barák už máme takhle pomaličku i dokončený. Což
Ještě se dívám, že ještě nevidím tady žádnou tsunami. A teď to vypadá dobře, ne? Jo, vypadá to skvěle, akorát jako ty jsi chtěl tu střechu udělat trošičku jinak, než jsem to chtěl já, ale ono to nevadí, jo. No. Tak jsme aspoň něco postavili, tak snad něco máme. No jo, no vidíš to, kamaráde, to prostě takové. Kamo, koukej, tady lítá blok normálně, tady takhle. Co, jo, ta, jo, počkej, jo. No, náš barák, že tak jako, tady vyhazuje další vajíčka, no. No, hej, a když se koukneš dovnitř, tak tyjo, tam máme celkem pěkný, pojď se kouknout. Počkej, já jsem pro tebe něco vzal, hele, já chci ti dát kytku, pardon. Kytku? Mhm, kytičku pro tebe. No, kytku, že jo. Tak počkej, bereš si mě za ženu? Ne, tak jako víš co, tak já jsem... Tak jo, tak já jí dám sem, takhle. Wow, kamo, tam se bojí nějaký hurikán. Nebo co to je? Kde? Nějaký tornádo, ne? To není tornádo, to je tsunami, kamo, už to sem jde? Koukej. Kde? No tamhle, nahoře. Kamo, to je... WTF? To je úplně růžový. Mám se kouknout. Já se tam bojím chodit, já tam nechci chodit, Frodo. Nechoď tam, ono to jde strašně rychle. A kamo, co to je růžový, to je jako... Poník, WTF? Kamo, co to s námi udělá, to nás nějaký kůň začaruje? Kamo. No, to je totální růžový tsunami, no, tak jako jelikož je to kamo, mapa. Co když tady takhle udělám blok, asi nepomůže, ne? No, ten blok je stejně růžový jako to tsunami. No, takže se to zničí, že, když je to růžový. No, hele, jelikož je to My Little Pony, tak pro tak je tady všude růžový. Když jsem viděl můj skin, bože, jako jen se oni podívejte, jaký mám skin, teď je to totálně jako pony, že jo. Hej, kámo, a... Co? Južiši, pojď se podívat, kdo to kámo, je. Kámo, pojď sem, to je koník, prostě poníci. Počkej, jsou to poníci z My Little Pony, koukej. Jo, přesně, tady to je Din. Ale já nemám vlastně sedlo, tak jako, hele, já jsem našel svého koníka, koukej. Já taky, já už mám. Vidíš, to je můj koník, že jo. Tak, už je doma, a zavřu. Takže koukej, teď je to úplně zvláštní, Froda, ale úplně zvláštní, koukej, Rainbow Dash, která jezdí na Rainbow Dash. Aha. No. Ale přesně bacha, takhle. Tsunami se blíží, kámo, tsunami se blíží. Hej, Frodo, máme tady trošičku nějaký trouble, nějakou chybku. Pojď se podívat. To? Co? Ono se tady jako nějak dostalo sem, nevím proč. Cože? Ono je to tady. Kámo, pojď, co s tím bude, rychle domů, přeplavím. Hele, sedni si na Rainbow Dash, jdeme pryč. Ne, kámo, pojď za mnou, koukej, já tady udělám cestu, rychle, pojď za mnou. Počkej, a jak se kraftí sedlo, kámo? Kámo, rychle pojď za mnou, musíme utíct, tady pojď. Hele, vem si nějaký věci. Hej, víš o tom, že náš barák to nevydrží, koukej jako obrovská vlna. Možná pokud bychom se dostali... Já cestu, pojď. A co když se zkusíme dostat do tamhle té úplně obrovské věže, tam se třeba schováme, ne? Já jsem vevnitř, kámo. Jseš vevnitř, jo? Jo, pojď. Ty vogo. Ale ono nás to celý zaplaví, Frodo, musíme zdrhat, přece z minulých dílů už víme, že takhle vždycky jenom prohrajeme. Tady je můj poník normálně. Ty, co na něj voucháš? Jo, přesně, už ježím, veverka. Já už bych měl normálně utíkat, to je úplně zvláštní, hej. Ježiš, já nic nevidím. A on se ničí ten strom, ale... Zkus ho zničit nějak. Tady? Frodo, já mám nápad, hele, koukej, možná to... Ne! Možná to přežijeme, pojď úplně do tamhle té horní věže. Ty jo, ta tsunami, kam? Jo, tamhle, pojď do hradu. Dobře, jdu za tebou. Pojď za mnou. Když tak ty poníky už tam nech, jako to je spíš, jim se líbí ta tsunami, jako je taková úplně růžová, tak jako to mají rádi. Tak jo, jsem tady. Seš tady, jo? Jo. Fajn, a máš nějaký dřevo u sebe, aspoň něco? No, ne, já jsem si ho použil. Ty, počkej, a nemáš nahoru crafting table? Já mám totiž 8 dřeva. Nemám, ale... Tak nic, tam se už nevrací, on ti tady jakože úplně zatopí. Když tak, Frodo, pojď, možná nějaký dřevo najdeme tady, tady na hradě. Tak jo. Hej, ale bacha, juj, ale podívej se, to je úplně princes. Hej, tady je dřevo, zkus ho nějak natěžit, tady je nějaký dřevo. Tady to, mm-hmm. A to se propadne, ne, nebo? Ale ne? Tam pod tím nic není dobrý. Tak jo, tak těžíme. Natěž aspoň takových asi 5 nebo 6, já s toho udělám loďky. Tak, já mám 5 kusů, kolik máš ty? Tak tady máš těch 6, ta, tu máš. Hele, tak já se udělám jeden crafting table. A hele, já když tak už rovnou připravím 2 loďky, ať máme nějakou jistotu, že to přežijeme. Jo. Tak vlastně na, tady jedna pro tebe.
Jo. Jo, díky. A ještě tady vlastně mám nějaký ty paint, tady můžu třeba ozdobit ten hráz trošičko. Dáme tady. A hele, to co nám je, už se normálně blíží, musíme se nějak dostat do toho. Jo, my musíme rychle jít pryč, ne? Do toho nejvyššího patra, tam tady už budeme všechno vidět. Hele, koukej, ten hrát je úplně nádherný. Oh, jen se podívej na to, co nám je, to už na mě zaplavilo. A náš zaplavený, ne úplně. Tam už je vevnitř to tsunami, no a všude poníky zase. Pojď ještě nahoru, půjdeme úplně do té nejvyšší věže. Tak jo. Tak, co tady vidíš? Koukni se tady na to ještě. Oh my god. A ještě víš nějak můžeme, nebo to je asi všechno? Tak zkusíme ještě víš. Třeba... Tak jo, můžeme. Koukej, ono to ještě pokračuje nějak nahoru, tady jsou něco jako schody, ale potom budeme muset udělat další výtah, jestli to se chceme dostat úplně. Teď budeme muset začít dělat výtah. Já to dělám, koukej, tady třeba takové ty schody, že jo, jsou. Jo, tak já jdu za tebou teda. Ty máš jakože takovou cestičku nahoru. No. A dostaneme se úplně nahoru? Já myslím, že jo. Jo. Bloku máme dost. Proto ještě trošičku vytěžit tu vlnu. Pojď. No. A jsem úplně nahoře, hele, koukej, ale jo, my jsme to dali, ten hrát je trošičku vyšší než to tsunami, to je super. Cože? Jako fakt? Mhm, já přesně ne, tak. Kámo, jo kámo, já jsem tady takový. Ale ještě tady mám druhou věž, která je ještě vyšší. Ale koukej na tu horu, že jo, tamhle. Tam ještě větší, no. To je strašný, no. A... Pojď. Já tě strašný, no. Jak myslíš, že to vidí, pojede to vůbec? Ne, počkej, já jsem taky vypadl. Koukej, budu to letí sem, Frodo. Já ti rozbiju loď. Ne, počkej, Frodo, on to letí ke mně, koukej úplně ze zora. Počkej, koukej, tady máš loď, ne? Ne, počkej, on to letí, koukni se nahoru, on to letí za mnou. Počkej, co letí? Tady máš loď, utíne. Počkej, mě teď utíká loďka. No. Ne! A já ti vezmu a jedu pryč. Frodo, dej mi to. Máš aspoň crafting table. Já nemám nic. Ale ono to letělo za mnou, ty jsi to někam sebral. Ona se ti potopila. Víš, tam jsou nějaký stromy a třeba ještě něco natěžím, no. Tak stromy! Jo, počkej. Já jsem za tebou, no. Jo, pojď. pojď. Hej, ale bacha, tady je tsunami, já jdu pryč. Já, pojď, mě parkour, že jo. Pojď sem, tady parkour, tady, to je v pohodě. Počkej, já potřebuji crafting table, máš crafting table? Nemám crafting table. Já taky ne, jo, tady je, koukej. Děláme si sobě novou. Já už mám hoďku, dobrý, můžeme. Tak jo, tak stavky. Are you ready, kids? No, pokud se vám tady to video zalíbilo, tak určitě zanechte like, když bude více lajků, tak bude další díl. A dneska tu se mnou byl Frodo a s mapkou pomáhal Firstel a taky se nezapomeňte podívat na Facebook a Instagram. Jaja. A zase si neřek čau. No tak nadabujme to. Čau, ahoj.